Začněte balit. Bytů v Jičíně je na prodej strašně málo a tomuhle bytu nechybí vůbec nic. Garážové stání, výtah, velká terasa, co víc byste si ještě mohli přát. A ještě takovýhle krásný výhled pokaždé, když odemykáte vlastní byt. Dneska nám sluníčko nesvítí, ale až přijdete na prohlídku, tak už určitě svítit bude. A potom uvidíte, jak tenhle byt je krásný, protože orientace má na západ.